Instalace pluginu. Plugin BuddyPress je zcela zdarma. Můžete ji stáhnout na stránkách WordPress.org. Počet stažení přesahuje 2 miliony a v současné době je k dispozici verze 2.0.1. Pokud ji nechcete stahovat, přidáte ji klasicky administraci v pluginech pomocí vyhledávání. Necháte vyhledat plugin, dostanete nabídku a plugin jednoduše nainstalujete. Po stažení pluginu jej musíte aktivovat. Následně dostanete informaci o tom, co BuddyPress je, jakou verzi právě používáte, jaké jsou k dispozici nové nástroje, informace o tom, kdo se na vývoji pluginu podílí a pokud vás tyto informace nezajímají, nechcete si je číst, běžte rovnou na nastavení pluginu.